Natočím to. Natočím na takovej nástup. Příští zastávka Metodějová. Linka 136, směr vozovna Kobylisy. Hlášení tady je. Linka 136, směr vozovna Kobylisy. Pusťte se do zadějí, co? Jo, já to tady budu opravovat potom těm dalším, tak aby se to neposlouchalo, to by nebylo fér. Topení zrcátka, topení skla, mycí stroj, čudlík, který se projíždí mycí rámy, no, velze ve vozovně Žižkov. Osvětlení v kabině, půlka, druhá a ulička, tady samozřejmě tady. A tady samozřejmě žlutá. Tam to je napsané, ale... Test signálek. Že tam je to napsané, ale nedá se to vyfotit, lebo jsou... A tady ještě já... Ještě nevím, co se dovolí si vyndejte, napojte si a pak jde na sebe. No, tady je dveře, takže otevíráme všechny, zavíráme všechny, uvolňujeme tady první dveře a automat dveří, to je samozřejmě, pět sekund nikdo neprojde. Odstřikovač. Tak mistře, tak. Jestli to chcete natáčet celý, tak to tady budeme do večera, pusťte další, jo. Tak je. No takhle jsou prostě otevřená dveře. Pokud zavře dveře, tak stačí dát nohu, či přeruší. Právnická fakulta. Příští zastávka Staroměstská. Hele, už se to zavírá. Tak, pokud se zavírá dveře, tak se sice zavírání do dveří přeruší. Automatické zavírání se sice do dveří přeruší, ale zabránit, když zabrání sice dveře. Smíchovské nádraží, přestup na metro, přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Plzeňka. Plzeňka, příští zastávka na Knížecí. Na Knížecí. Přestup na metro. Příští zastávka Anděl. Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka Zborovská.
Zborovská. Příští zastávka Jiráskovo náměstí. Ale už